Strana 0, plný kruh, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš, a jdeme se podívat na děti, jak, to, jak si rozkládají některá čísla. Takže tato holčička říká, že má čtyři kolečka. Jedna, dva, tři, čtyři. Čtyři kolečka dala do jedné ruky, a v druhé ruce má co, co tam schovává. No neschovává tam vůbec nic, protože čtyřku rozložíme na 4 a 0. Tento chlapec říká, že má pět koleček. 1, 2, 3, 4, 5. V jedné ruce má 3. Kolik schovává ve druhé ruce? V druhé ruce má 2, protože pětku můžeme rozložit na 3 a 2. Na tuhle holčičku se podívejte sami a my se podíváme všichni do druhého řádku, kde jsou rozklady. Jak rozložíme pětku? Pětku můžeme rozložit na pět a zkusíme to. Pět rozložíme, rozložíme na, na pět a nula. Pět a nula. Jak rozložíme dvojku? Dvojku rozložíme na dvě a. Nula. Jak rozložíme tuto dvojku? Dvojku rozložíme na 1 a 1. Jak rozložíme trojku? Do této ručičky dáme 3 a tam sem nedáme nic. Takže trojku rozložíme na 0 a 3. Rozumíme rozkladům? Pokud ano, Zkuste udělat další řádek.